Čusí, já jsem tě mluvil Šivrýka a dneska tady máme další videjko z Minecraftu a v této mapě dneska se lidi podíváme na to, jak můžeme umřít 10 způsobama. Jsem celkem zvědavej, jak se to poprvé stane, protože přece jenom, je hodně způsobů, jak normálně umřít v Minecraftu. Ale tahle mapa nám ukáže předtím jenom nějakých 10 různých stylů, jak umřít. Celá to docela zvědavý. A pokud jste na to zvědaví i vy, tak nezapomeňte už hodit like, kdyby bylo řekněme přes 1000 lajků, byl by to vážně super a jdeme se lidi do toho dát. Tak, if you are stuck in a level, use kill. Dobře, můžeme použít kill a musíme být teda v game modu dvojce. Dobře, jdeme na to, dáme start. A OK, máme tady takhle nějaký level. Máme teda úkol, že máme být zabití tím, že budeme prostě jakoby ve zdi. I když teda nechápu teda, jak to máme teda udělat momentálně, ale tady mi přijde, jako kdyby tam potom dole něco bylo. Je tam furninská a máme tady iron pickaxe, který může něco ničit. Diamond ore, OK. Diamond ore je tady. Jej, daránku, co se děje? Jo. Takže to je první možnost, jak můžete umřít na to, že na vás něco takhle spadne, vy se nemůžete hnout a jste v hajzlu. Jo, znám to, hodněkrát se mi to stalo. OK, další úkol, to je hustý level, lidi, ten se mi líbí, nice. Co to je ta hvězdička tady, co to je jak pí nějaký pat. OK, další, explore the room until Santa is coming, killer, počkej, pat, level 2 je killer Herobrine. To není dobrý, lidi. To není dobrý. What? Herobrine! Já jsem se ho lek. Lidi, já jsem se toho fakt lek. Oh my god, OK. Level 3. Drowning trap. To je jako kdyby jsme se měli nechat utopit. Mně se teda jako moc do bazénu nechce, ale dobře. Já nemůžu do vody. Lidi, ale mi to nechce dostat dolů. Já nemůžu se jít potopit, proč ne? Tam je ta bariéra, že jo, ale what? Lidi, ono to nejde. Můžete mi vysvětlit proč? Něco tady, nejenom drowning trap? Já momentálně nevím, co mám dělat, lidi. Jak se mám dostat do té vody? Musím se na to dělat bohužel game mode, protože přece jenom já nemůžu se dolů dostat. Takže já tady zničím jednu tu bariéru. A teďko by se možná ta bariéra tam mohla, jo, už se tam objevila znova. Takže to fakt bylo tak tím stylem, že jsem se měl dostat tady sem dolů, ale jak si prostě, nevím, prostě zavřelo se to dřív, než jsem tam vůbec vlezl. No nevadí, lidi, já tady teďko krásně umřu a za chviličku se dostaneme teda do dalšího levelu, jsem celkem zvědavý, co se bude dít dál. Dobře, let's make a sandwich, mapa s názvem Bon Appetit. Dobře, počkej, já musím být teda v game modu 2, aby jsem to teda měl takhle správně, takže tak. Tohle to je sakra co? To totálně teda jako nevím, OK. Tady bychom teda měli sehnat, jo, získali jsme nějaký poťák, instant damage. A možná mám si to dát, já? Jo, Splash Potion of Harbing, je to asi jo? Na 100%. Čauko, umřu takhle krásně. Co získám tady? Mushroom Stew. OK, ještě tady dám si Harbing. Umřeš nebo ne? Já potřebuji další instant damage, boha. Dobrý, umřel jsem. OK, dáme další level. Level 5 s názvem The Wither. OK, give up, můžu tady vlézt tady do tohohle a umřít. Nebo můžeme si jít udělat tady krásně vidra, lidi. Akorát nevím, jak ho můžeme udělat, protože tady vůbec nic nevidím, jakoby, že by tady byl nějaký, tady koukám, že jenom nějaký redstone, jakože jo, ale tyjo, já nevím, asi toho vidra udělat nemůžem, nebo já to dám teda na sebe, je to fakt divný, že jako tady do toho nemůžu ani vlézt. Dobře, tak já se dokašlem, lidi, jdeme se radši upálit, i když počkat vat, já mám fire resistance, proč, lidi, proč, počkej, to je na tomhle, to na 100%, ne, to si děláš legraci, proč mám fire resistance, já nechci fire resistance. Nejdu umírám až teď. Jako vážně získám fire resistance, když vyjdu ven, jo. Chápete to někdo? Já ne. No dobře, máme tady ještě nějakou diamond hoe, tím, že můžu zničit...
Radši si dám ty věci na sebe. Tady to mělo asi na 100% zabít, jo, to je vidr skeleton. Tak mě zabí krásně, ať umřu na vidr. A máme to celkem za chvilku hotový. Takže prosím, zabij mě Ečkem, vidím, že mám furt vidra, jo. A počkej, tak já si tohoto sundám, aby si neříkala, nebo neříkal, já nevím, jestli to seš holka nebo kluk, ale okej. Okay. Tak počkej, tady můžu teďko běhat a budu získat vidr furt nebo ne? Jo, furt získám vidra, tak já nevím lidi, počkejte, já možná bych mohl dát i trošičku větší to, tady třeba dám hard, aby jsem umíral rychleji, ne? Nazdár, hoši, kdy mě už zabijete? Počkej, tak já zkusím vás zabít, jo? Já zabiju ještě dřív, než oni mě, boha! Já ho fakt zabil dřív, to si nějak srandu. 2000 years later. No sláva, tak jo, co tady máme dál? Endless Maze? Vat? Dobře, takže tohle to teda asi prej nekonečný bludiště, no. Takže, co to sakra, proč mi to portlo zpátky někam? Nevím, co tady v tom bludišti mám teda jako hledat, asi spásu, nebo já jako nevím, to bylo ještě zajímavý. Ale, hej, tady máme něco. Tady nějaký command block, dobře. Tady se už bude asi něco dít. Doufám v to teda aspoň, něco tady, počkej. Ne. Já jsem lidi úplně mimo. To je hodně špatný. Vidíte, kam je to portlo? What? Press to die? Redstone jsem získal, který můžu dát na stone a stone pickaxe, který může zničit melouny. OK, takže teď dám redstone. A teď to bude fungovat. Nazdár, umřel jsem. Nádhera. OK, kde to jsem? Melt to death. Imagine that you a chocolate man. What? Mám si prý představovat, že jsem teda čokoládový mužík, jo. Ale já tady trošičku spíš asi zničím tyhle ty pixel arty. A uvidíme. Kam se. Quick, turn out the lights, the chocolate man is here. Dobře, získal jsem zase vidra, úžasný, to jsem vždycky chtěl samozřejmě. Ale tak dobrý, umřel jsem. Tak jo, co tu tady máme? Blown out by creeper. Dobře, takže někde můžeme najít creeper, tady mám diamond sword, dobře, to beru. Musím ho teda evidentně někde najít, toho creepera. To ještě ale bude zajímavý, kde je, jo. Tamhle je creeper, další creeper. A další creeper, OK, lidi, já je asi pustím ven, pokud to teda půjde. Počkej, já ho zkusím schválně bouknout. Ne, on po mně nejde, proč ne? Nebo počkat, měl jsem si ten gunpowder. A nemám to hodit tady na to? Možná, jak je mám sakra otevřít? Tohle pěkně naprd, abych se přiznal, já nevím, jak je mám otevřít tyhle ty jejich klece. To ani nejde mi přijde, nebo já nevím, proč se to nechce otevřít? U lidi nemám vůbec žádný ponětí, proč to nejde otevřít. Tak jsem si prostě říkal, že prostě sakra, nevím, je to asi nějaký rozbitý, tak si dám prostě game out 0 a nazdar. Tady to zničím a nazdar hoši, ako se máte? Trošku bouchavě, nevadí, OK, co tady máme? He favio me what? Co to sakra? 9876543321. OK, level se jmenuje Dirt House. Co to udělá, když dám jedničku? 2, 3, 4, 5, 6, 7, ne. What? Je to nějaký složitý lidi, já nevím, co mám dělat. Když počkat lidi, já koukám, že se mi otevřeli dávno dveře. Asi jsem zmáčil správný tlačítko předtím, takže super. Nice! Oh yeah, zabilo mě to. Oh, raketa, vážně. Jak se to jmenuje? Teď se mi to nedalo žádný level. Nějak to power unit activated. OK, kam to můžu položit? Na block of diamond. Kde můžu najít? Kde? Kde můžu najít block of diamond? Co udělat? Power unit activated. Nic víc to neudělá. Tohle. What? To chci říct, že tamto pod tím byl block of diamond. Počkej, já mám nějaký resource pack? Aha, ne. To je ten serverovej, co tam má být? Tak já nevím. What? Power unit activated. OK, co teď? Tady to mám aktivovaný. No ale jak mám aktivovat ty ostatní, to teda teďko fakt vůbec nevím. Schválit se vevnitř. Dobrý den. Co je tady? Aha, takže nic. Tady teda nemám hledat žádnou spásu. Co je ale, jak se můžu někam tam dostat? To ještě bude zajímavý. Tady se můžu dostat nahoru, takže tady můžu něco aktivovat. Attention, today we launch someone into space. OK lidi, evidentně budu vyhozený do vesmíru. Nice.
Třeba nám tady tohoto, byl má friend, blablabla, what are you doing with these humans? Okay, umřel jsem, nice! Okay, počkejte, že to je všechno z té mapy? Jaj, no, velká škoda, ale dobře! Musím říct, že je docela zajímavý možnosti, jak umřít, tady jsem jako našel. I když občas teda ta mapa nedávala trošičku smysl. Nicméně, i tak si myslím, že to bylo celkem fajn, doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, hoďte like a my se uvidíme někdy příště u další jiný mapy, nebo u nějakého jiného videjka. Tak jo.